Ahoj bajkeři a bajkerky. Chtěl bych vás pozvat 13. dubna od 13.00 start v Roudnici na náměstí na závod MTB Postopák Krause Čecha. Bude to 16. ročník a bude to zahajovací závod Krále Českého Středohoří. Zde u nás na hostě razu makáme na trati a těšíme se na vás. Čau.